Dnešní host podcastu Vše o průmyslu má zajímavou profesní zkušenost, kterou už před 21 lety spojil s jednou firmou, která patří mezi technologické lídry v oblasti digitalizace, automatizace a řízení energií. Prvních 12 let přitom strávil na obchodních, marketingových i manažerských pozicích v českém zastoupení této společnosti. Pak ho kariéra zavála někam jinam, a konkrétně do Velké Británie a Irska, kde sbíral další zkušenosti, zejména na vedoucích postech. V roce 2019 už se dnešní host vrátil na pozici generálního ředitele této společnosti v České republice. A když přidám informaci, že ta společnost nese název Schneider Electric, tak už možná někteří fanoušci tohoto pořadu budou vědět, že mám u mikrofonu Vladimíra Tichého, kterého tímto vítám ve studiu. Dobrý den. Velkým tématem na globální úrovni ve společnosti Schneider Electric je problematika udržitelného rozvoje. Jak klíčovou věcí ve vaší firemní DNA tato problematika je? Vy už jste to zmínil, jsem ve firmě 21 let a v těch začátcích udržitelnost, když se o ní začalo mluvit v rámci Schneideru, tak už se musíme vrátit 15 let zpátky. Opravdu v té době vznikl první korporátní program, který si vytyčil konkrétní cíle. Tím, že jsme korporace, tak si to neděláme v nějakém lokálním rybníčku, ale jsme pod drobnohledem auditorů i akcionářů dozorčí rady. Takže ten první program, který vznikl, tak to jsem byl ještě LF ve Schneideru. Bylo to někdy v roce 2005 a rozhodně si myslím, že nás nikdo nemůže dneska obviňovat z toho, že surfujeme na nějaké vlně popularity o udržitelnosti, slyšíme úplně všude, ale ta naše cesta už je poměrně dlouhá a na té cestě jsme pozbírali spoustu zkušeností, objevili jsme i slepý cesty, takže bylo pro mě osobně hroznou satisfakcí, když hrozně dobrou satisfakcí, když jsme letos v Davosu získali první příčku, žebříčku Corporate Knights, nejvíce udržitelnou firmu světa. Uspěli jsme v soutěži 8000 firem s obratem nad 1 miliardu eur, takže to je i výraz určitého ocenění, že Schneider bere tu udržitelnost vážně. Kdybychom byli trošku konkrétní a převedli tu udržitelnost na produkty, které Schneider dělá, to máte automatizace průmyslu, směřujete nabídku do energetiky, řešíte datová centra, najdeme systémy pro řízení budov, ať už to komerčních či rezidentních. Jak se tyto produkty vlastně dokáží popasovat s tématy jako snižování CO2 a celkově udržitelným rozvojem? Asi vás nepřekvapím, když řeknu, že hrají úplně zásadní roli. Při boji s klimatickou změnou, nebo jinými slovy přeloženo s redukcí uhlíkové stopy, máme několik cest, mnoho cest, každý určitě můžeme začít sám u sebe. Když se dostaneme více do té biznisové části, ať už jsou to budovy, nebo průmysl, nebo datacentra, v podstatě všechny trhy, nebo infrastruktura, všechny trhy, ve kterých působíme, tak ty cesty jsou dvě. Buď to je ten energy management, možná se jenom tady u toho zastavím, to je tok, to je ten proces, který vlastně dělá cokoliv ve fabrice, v budově, více efektivním a snižuje energetickou náročnost. Já vždycky s oblibou říkám, že Schneider nedělá nic, co energii vyrábí, nedělá nic, co ji spotřebovává, ale dělá úplně všechno mezi tím a tomu říkáme energy management. No tak ta cesta tam může být pasivním energy managementem, zatepluju dům, vyměním tam okna, zkrátka dělám pasivní opatření. Ale ty naše produkty primárně hrají roli v tom aktivním energy managementu, takže do své činnosti jako vnáší určitou chytrost, kterou třeba člověk není schopen odchytnout. Takže tady já vidím zásadní roli jak digitalizace, tak těch našich produktů, protože umožňují ten energy management v úvozovkách v dobrém slova smyslu vyždímat a redukovat na nezbytné minimum tak, aby to nemělo vliv třeba na výrobní proces, nebo na to, jak jsou lidi spokojení v tom domě.
My v rámci tohoto pořadu všeho průmyslu se budeme hodně držet té části toho průmyslu, zejména té automatizační nabídky. A mě by zajímalo, je v tom průmyslu ta cesta udržitelného rozvoje a ochrany životního prostředí už, co se týká třeba i tuzemského trhu, něco, co se děje častěji, anebo pořád je Schneider někde mezi průkopníky v této problematice, nebo už opravdu i tuzemský průmysl si osvojil, že tohle je cesta? Hodně se to mění, myslím si, hlavně v posledních 3 až 5 letech. Už není třeba průkopníků. Myslím si, že hlavně globální firmy, které tady působí, byly ty nositelé, už bych ani neřekl průkopníci, ale nositelé toho trendu, ty vlajkonoši, kteří přišli první, ale ten jejich tlak a ta jejich vize se přenáší v podstatě i na lokální firmy, které jsou třeba v roli subdodavatele těchto firm. Stejně tak jako Schneider v rámci svého korporátního programu má velmi přísné nároky na to, koho si pustí do té úzké rodiny a kdo bude vlastně součástí té party a bude naším subdodavatelem, tak z pohledu udržitelnosti jsou tam jednoznačný kritéria, které potom motivují a posouvají i ty lokální firmy. Takže já už bych určitě nemluvil o průkopnictví. Co celou věc velmi zrychlilo v poslední době, je, že na udržitelný rozvoj nastoupili i finančníci a finanční instituce. Takže v dnešní době máte poměrně jasná pravidla, co budou financovat, co nebudou financovat. Pokud to není v souladu s principy udržitelného rozvoje, tak buď máte problém vůbec ty peníze získat na takovou investici, nebo získáte dost nevýhodnou úrokovou sazbu. Takže vlastně já vždycky říkám, už to dávno není hnutí Brontosaurus a teď nic proti hnutí Brontosaurus, nějaké hnutí snílků, kteří mají nějaká očekávání. Žijeme to, je to v centru vlastně biznisových úvah. Poslední možná, co bych k tomu řekl, jeden z největších investičních fondů BlackRock, tak jejich CEO vlastně pravidelně každý rok dává na veřejnost svůj dopis, kterým dává najevo svůj směřování další jako BlackRocku. A ten už před několika lety zmínil, že udržitelný rozvoj je směr, kde bude BlackRock investovat a vlastně velmi cíleně vystupuje z čehokoliv, co nemá přímou souvislost nebo s firem, které tyto hodnoty nezdílejí. Já jsem tady měl připravený dotaz, teď nevím, jestli nebudu znít tak, jakože mám malou víru, neřekněme v lidstvo, ale ve firmě. Jak je ten hlavní důvod, že ty firmy naskakují teda na tu cestu udržitelného rozvoje? Já zastávám často názor, že za vším hledají peníze a tady to vypadá, že ta motivace, prostě neděláte to tak, jak my věříme, tak to znamená, že to neděláte s námi, takže o peníze přicházíte. Nebo je to lepší, než tady tenhle ten velice pragmatický přístup, že bych zatím hledal peníze, ale je to opravdu tak, že to myslíme ve většině dobře s tou planetou a opravdu ty firmy si to uvědomují, že to není o tom, musíme to dělat, protože to dělají ti naši obchodní partneři. Vy se stýkáte s těmi lidmi, tak pojďte mi ukázat, že ten svět je lepší a že to je opravdu tak, že chtějí touhle cestou jít. Já nejsem naivní a mnohdy ty lidé musí vlivem nějakého tlaku. Nicméně, co mi chybí v diskuzích o udržitelnosti, je vracet tu diskuzi z úrovně emocí a dojmů zpátky na zem a bavit se o faktech. Takže když si překlápíme udržitelný rozvoj do čísel a do ekonomických nákladů, které případná klimatická změna, pokud se jí nechopíme, bude vyžadovat, abychom tady přežili, a teď nechci vůbec jako dramatizovat, tak se vlastně bavíme o ekonomické debatě krátkodobých efektů a dlouhodobých efektů. A tady narážíme na to, že ne vždy ten krátkodobý efekt je splnitelný a ten dlouhodobý efekt tam je. Tím nechci říct, že projekty, na kterých pracujeme, nemají návratnost. Naopak, ty lidi jsou racionální a čekají návratnost kapitálu běžně 2-3 roky, ale
ten příjemný bonus je, že to udělají i něco pro životní prostředí nebo pro udržitelnost. Ale ekonomiku, ten case, ten případ konkrétní vždycky musí mít, ať už je to zvýšení kvality, snížení energetické náročnosti toho provozu, nebo snížení zmetkovitosti, anebo třeba taky v poslední době, což digitalizace přináší, je to sekundární efekt, nejenom, že je to green, ale zároveň snižuje mnohdy nároky na pracovní sílu nebo na specialisty. Takže tam, kde bojují s tím, že zkrátka nemůžou sehnat konkrétní lidi s nějakou specializací, tak jim digitalizace pomůže a ještě to může mít pozitivní dopad na jejich uhlíkovou stopu nebo na uhlíkovou stopu, které jejich podnikání přináší. Vy jste mi přeskočil kousek dál v tom, co jsem se chtěl zeptat, kousek později, ale když jste to nakousl, v nějakém povídání s vámi jsem zachytil právě tu myšlenku, že tu cestu udržitelného rozvoje pomáhá nějakým způsobem proklešťovat právě digitalizace, že jakýmsi katalyzátorem pro rozvoj pro udržitelný rozvoj. V čem ta digitalizace je tím velkým pomocníkem? Vy jste něco načrtl, ale kdybychom to zkusili generalizovat do nějakého hlubšího tématu, proč digitalizace je dobrou alternativou, cestou toho udržitelného rozvoje? Já bych začal ještě z jiné strany, než se dostanu k vašemu dotazu. Já nevnímám digitalizaci pouze jako katalyzátor k boji s klimatickou změnou nebo nástroj v boji s klimatickou změnou. Ten její dopad postupně nabírá na obrátkách a myslím si, že pokud vezmu jeden konkrétní případ, hodně diskutované téma digitalizace státní správy. To je jako obrovský katalyzátor, z kterého může mít benefit celá společnost, a ať už se bavíme o transparentnosti nebo efektivitě státní správy. Takže pro mě udržitelnost a digitalizace, udržitelnost je jedna z podmnožin toho, co digitalizace přináší. No a když se vrátím k tomu, na co se ptáte, spousta věcí, které a témat, které v rámci udržitelného rozvoje diskutujeme, tak se týká chování lidí. A to má svoje zákonitosti a já teďka opravdu se tady nechci pasovat do role jako psychologa nebo sociologa. Zkrátka, ta technologie a digitalizace nás narovnává na nějakou trasu a pomáhá nám, protože jsme lidské bytosti, které chybují, které zapomínají, které ne vždy ten proces dodržují krok za krokem, a vlastně digitalizace je takovým naším pomocníkem. Neměla by být naším nepřítelem a měla by být pomocníkem, který nás na té cestě vede. Ať už je to formou to, že nějaký proces, který byl dělán lidmi, se automatizuje, tudíž tam už není potom prostor pro nějaké chyby, je to stroj. A můžu takových příkladů dávat víc, zkrátka je to asistent na cestě k udržitelnosti. Tak to vnímám já. Vy jste se nechtěl pasovat do role psychologa, ale možná za těch 20 let ve Schneider Electric spojený s tím brandem, mě napadá, že je krása, že to vaše logo je vlastně zelené, protože to pomáhá té vizi udržitelnosti. Ale vy jste si prošel i tou částí zahraniční štace. Dá se říct, že jsme jako Češi třeba téhleté problematice, nebo celkově řídit Čechy, je to složitější, než řídit někoho ve Velké Británii, v Irsku? A třeba, já si to trochu myslím, ale zase jako možná mi to vyvrátíte a vrátíte víru v Čechy, že my možná trošku více jako rádi mluvíme o těch problémech, než bychom je řešili. Je to tak, jsme Češi možná specifičtí v tom, že o dost déle vedeme tu diskuzi, než abychom přistoupili k činům, nebo to vnímáte jinak? Já začnu trošku z osobní roviny. Ta zahraniční zkušenost, kterou vřele komukoliv doporučuji, ve mně naopak upevnila víru ve schopnosti a šikovnost českého národa. A teď tady nechci být patetický o zlatých českých ručičkách a podobně, ale ten odstup, který získáte tím, že žijete venku, tak si naopak uvědomíte, kolik skvělých věcí, lidí se odehrává v té vaší domovině. Těžko se srovnává, protože nechám chvilku tu Británii stranou a vezmu Irsko, které je 5 milionů lidí, ale tu odpověď na vaši otázku vlastně musíme hledat v historii.
Irsko po staletí velmi, velmi chudičká země, ale po druhé světové válce otevřela dveře technologickým firmám a farmaceutickým firmám a výroby polovodičů, vlastně sofistikované, velmi sofistikované výroby, a to ovlivňuje biznis dodnes. Takže to, že tam v 50. letech udělali chemičky, který čoudili, dneska je to velmi, velmi sofistikovaná výroba, tak vlastně byla katalyzátorem vzdělávání a vlastně ta specifika historická se odráží v tom, že naopak v České republice jedním z dominantních sektorů pro nás, který si myslím, že má kořeny zase v historii, někdy za Rakousko-Uherska, je, že tady máme neuvěřitelné množství výrobců strojů, nejrůznějších strojů. A to jsou firmy, které z mého pohledu jsou primární pro absorbování digitalizace v celém spektru toho chápání. Jsou to firmy, které jsou asi nejzdravějším elementem naší ekonomiky, protože od nápadu přes návrh vlastně výrobu až po třeba export toho stroje, tak je to vlastně end-to-end přidaná hodnota. A tady ta digitalizace jiná, toto v Irsku nenajdeme třeba. Jo, takže těch rozdílů je tam spousta, sahají, jak už jsem říkal, hodně, hodně dozadu, ale konkrétně v tom Irsku zase unikátnost v tom, že je to v podstatě brána amerických technologických firm do Evropy a jedním z klíčových segmentů, kde se dá digitalizace uplatňovat a energy management, tak jsou data centra, protože 70% nákladů datacentra jsou energie a Irsko je Mekou, takže když se podíváte třeba na Host in Ireland, tak vlastně všichni velký hráči staví datacentra tam, mimo jiné tam, a to je z pohledu digitalizace úžasná aplikace pro nás, kde můžeme předvíct mnoho našich řešení. Já, když jsme u té digitalizace, tak bych možná se trošku zastavil u nabídky Schneider Electric v oblasti průmyslové automatizace. Přeci jen k témám historicky nejblíž, stále si držím pozici redaktora časopisu Control Engineering Česko a tam se těm tématům i těm vašim ze Schneider Electric často věnujeme. Je ta cesta digitalizace právě ta, kterou se vydává i nabídka společnosti Schneider Electric právě pro průmyslovou automatizaci? My se tady hodně díváme dozadu a já teď udělám ten mostek mezi minulostí a přítomností možná lehce do budoucna. Pamatuju si jedno vystoupení našeho CEO Jean-Pascal Tricoat, který je jedním z nejdéle sloužících. A asi ho mají akcionáři rádi, protože tu firmu směřuje správně, jinak by už tam nebyl. A on asi před 10 lety prohlásil, byl to teda interní celofirmní meeting, že jeho vizí je, že všechny výrobky Schneider Electric v nějaké chvíli budou připojitelné. Při vší úctě, po bitvě každý generál, dneska tušíme, kam tím mířil, ale možná to bylo i 12 let zpátky, tak jsme na to trošku koukali, jako proč bychom něco takového měli dělat. A ta vize se postupně rozvíjela a začala právě u průmyslové automatizace. Byl to koncept Transparent Factory, který se pak dál rozvíjel, dneska ikonický protokol Modicon, a na tom se to postupně budovalo. A až vznikla vlastně otevřená platforma, která říkáme EcoStruxure, která velmi zjednodušeně řečeno je tvořena třemi vrstvami. Ta základní vrstva spodní, tak to jsou ty fyzické produkty. To můžou být průmyslové počítače, to můžou být frekvenční měniče, čidla, zkrátka fyzická vrstva. Ta vrstva nad tím, to je ta vrstva toho řízení, aby to celé cvakalo, chodilo, fungovalo, jak má. A co je unikátní a kde vlastně Schneider nejvíce investuje v posledních 5 letech, je ta třetí vrstva nad tím. A tam já zmotňuji digitalizaci, tam já zmotňuji Industry 4.0, všechny tyto pojmy, které jsou někdy vágní. A ta vrstva je vlastně analytická. To znamená, ta dělá z té instalace nějakou nadstavbu v podobě chytrosti. A řeknu vám úplně jednoduchý příklad. Úžasná přidaná hodnota této analytiky je zejména v benchmarku
jednotlivých provozů. Protože pokud mám podobné provozy, které mám třeba na 4 různých místech a jdu do velkého detailu, protože tam můžu jít až na úroveň jednotlivých senzorů a ty data chytře zanalyzuju, tak mám obrovskou konkurenční výhodu, protože si můžu srovnávat a můžu vylepšovat. Takže vlastně díky této platformě, to je naše odpověď, to je vlastně ta realita, která potom překlápí ten koncept do praxe. Když se bavíme o tom EcoStruxure, tak tady se dostávám k jedné zajímavé, užel milné myšlence spousty firem, které očekávají, i když ten pořad už jedeme dlouho a snažíme se jako jim to rozmluvat, že takhle to není, tak pořád si myslím, že se najdou společnosti, které si představují digitalizaci a digitální transformaci tak, že si koupí nějakou magickou krabičku nebo nějaké magické řešení, třeba EcoStruxure, a mají hotovo. Mají tu digitalizaci vyřešenou. Já předpokládám, že tady s tímhletím jako úplně nemůžeme souhlasit, tak jaká je vlastně, v čem je ten nástroj EcoStruxure, ten přínos, ale co potom si musí stejně ty firmy odmakat sami, aby tu digitální transformaci zvládly? Ta naše filozofie, už jsem o tom, už jsem to nakous, vlastně založená na otevřené architektuře, tak ta první věc je, že v podstatě mnohdy žádná krabička třeba ani není. Je to opravdu o té softwarové úrovni. Ta otevřenost toho systému vlastně umožňuje, že neznamená to, že vydám se cestou digitalizace a to všechno, co tady dneska v té výrobě mám, tak vezmu bagr, vyhrnu to ven a musím všechno naskládat ve Schneideru, abych mohl tu cestu nastoupit. Takže ten první bod je určitá univerzálnost a taky reálnost těch řešení. Ta důležitá věc tam je potom v tom, že musíme mít řešení, které dokáže implementovat velká rozsáhlá firma s desítkami poboček, ale i třeba malá nebo střední firma, která ani nemá vlastní IT oddělení. Proto se Schneider rozhodli cestou té analytiky hostované v cloudu, a teď bychom mohli víc zase hodinový pořad na téma on-premise nebo v cloudu. Já za sebe říkám, že tam taky bylo odpracováno hodně a ušla se velká cesta. A když už na cloud přechází banky a jsou tam finanční služby, tak si myslím, že to je i dostatečný důkaz tomu, když už tam manažujeme peníze, tak tam můžeme manažovat i ten proces, samozřejmě při všech zásadách kybernetické bezpečnosti. Já jsem zrovna jako s tím měl takovou hezkou nahrávku na to, že bych se zeptal na tu kybernetickou bezpečnost, protože to je opravdu problematika, která od toho cloudu hodně svazuje, nebo nechtějí firmy jít do cloudu z důvodu obav z kybernetické bezpečnosti. Ale tady se ukazuje, že ten Schneider opravdu věří v otevřenost platform. Stejně tak je ve spoustě konsorcí, podporuje technologie jako TSN. Myslíte si, že to je jediná cesta a třeba, když to vezmu opravdu do extrému, že ta vaše zelená značka Schneider Electric bude umět si popasovat s konkurenčními značkami, ať už budou modré, červené, oranžové. Přemýšlí Schneider tak, že opravdu nemůže myslet pouze na svou nabídku, ale každá továrna už třeba něco má, tak cesta k tomu, jak třeba obsazovat trh, musí být v tom, že opravdu dokáže si i ty konkurenční řešení nějakým způsobem najít cestu a ta data si předávat a takhle vlastně ta digitalizace má fungovat. Nebo je to pořád tak, že si každá firma bude spíš hlídat svoje území a tu propojitelnost až tak nebude chtít dovolit. Já z toho chápu tak, že spíše jste pro to otevřít se a mít možnost napojit v podstatě cokoliv. K tomu několik poznámek. Já říkám s oblibou otevřenost ano, ale s pravidly. A velmi přísnými pravidly. Ještě než se dostanu k těm pravidlům, tak ta otevřenost má jednu zásadní výhodu tím, že jedu podle nějakého standardu IEC 62443, tak mám otevřené rozhraní, které ale prošlo veřejnou debatou a skrutiniem mnoha různých názorů. To znamená, je někde dáno na odiv a kdokoliv může kritizovat, vylepšovat, a tento standard potom ale musím nasadit a velmi, velmi pečlivě
opečovávat. To nejenom z pohledu té technologie, těch produktů, ale i z pohledu procesu a z pohledu lidí. Schneider, a teď to neberte jako chlubítko, ale vidím jednu unikátnost, investuje každý rok 5% ze svého obratu do výzkumu a vývoje. To je přepočtu v absolutní částce 1 miliarda euro a velká část v posledních letech jde právě do té expertní úrovně kybernetické bezpečnosti. Takže otevřenost, ano, s pravidly a se správnými lidmi nasazená vlastně nesouvisí s kybernetickou bezpečností. Je sama o sobě jako dostatečným pilířem a já jsem si nikdy nedokázal představit, kdybyste se mě zeptal před 10 lety, že budeme nabírat kybernetické experty z armády v Izraeli a podobně, tak bych na vás koukal, tak to není Schneider. Dneska je to realita a v podstatě je to pro nás podmínka nutná. Těch EcoStruxure nasazení jsou dneska 10 000 po světě. Mnohdy řídí nebo monitorují kritické procesy nebo jsou součástí infrastruktury a tady my si opravdu nemůžeme dovolit žádný kompromis. Kdybych ještě chviličku zůstal u toho průmyslu a nabídky pro průmysl, tak jaké ještě vnímáte zajímavé trendy, kromě otevřenosti systému? Já vím, že Schneider hodně rád a často skloňuje problematiku rozšířené reality, tak je to třeba nástroj, který teď s oblibou nějakým způsobem navízíte do průmyslu a v čem vidíte ty výhody rozšířené reality nasazované do průmyslové praxe? Ještě než zazumuju na tu realitu, vy jste se ptal na trendy, to mi přijde jako fascinující téma, protože těch trendů je několik a myslím si, že budou formovat jak digitalizaci, tak i průmyslovou automatizaci v budoucnu. Ten první, který už žijeme a jehož důsledky vidíme na každém kroku, je určitá konverze, říkáme OT and IT, takže těch fyzických krabiček a informačních technologií. Je to ostatně vidět i teď v době covidové, kdy jsou potíže s dodávkami i polovodičů, tak vlastně vidíme, že dneska v každé té krabičce je čip a když se podíváme vlastně jenom na vývoj jakéhokoliv čidla 50 let zpátky, 20 let zpátky a dnes, tak to je enormní trend, který vlastně je základním stavebním kamenem veškeré digitalizace, tato konverze. Druhou, a už jsme to taky načli, je vlastně integrace od jednotlivého bodu, který může být můj termostat v pokoji, nebo to může být řídící počítač mé výrobní linky, až do cloudu. Takže tato integrace, která musí být zabezpečená, je dalším obrovským akcelerátorem a trendem. Třetí věc, kterou bych rád zmínil, je vlastně holistický pohled od návrhu výroby až po vlastní produkci a servis. Pokud se na to podíváme z pohledu digitalizace a už v tom návrhu zohledňujeme vlastně tu digitální cestu a můžeme se bavit o tom, že si uděláme digitální dvojče. Schneider udělal před asi 5 lety obrovskou akvizici firmy Aveva, která primárně začínala v petrochemii, v procesním řízení a vlastně tato firma vám udělá digitální dvojče rafinérie, ještě než se v vozovkách kopne do země, a dělá tu optimalizaci na té softwarové úrovni. Takže tato integrace, já si myslím, že nám bude měnit stavebnictví, bude nám měnit způsob, jakým budeme vůbec ty technologie vytvářet. Takže tyhle trendy fungují a když se teďka dostanu k té rozšířené realitě, pro mě rozšířená realita už není trend, je to skutečná realita a je nasazená vlastně dneska už na masových trzích. Takže ani průmysl nemůže stát stranou a myslím si, že ty příklady reálné praxe v průmyslu jsou tam benefity, které jsou neoddiskutovatelné. Vidíte, já jsem tu rozšířenou realitu vybral zcela záměrně. Já jsem doufal, že si uděláme takový výlet do Písku, protože tam kromě toho, že je, teď nevím, jestli druhý nebo třetí nejstarší kamenný most v České republice, tak tam právě máte ve výrobním závodě nasazenou tu rozšířenou realitu. A říkal jsem si, že to je dobré ukázat si, kde třeba ta konkrétní jedna technologie může tomu výrobnímu závodu přinášet nějaký benefit, protože když se to řešení rozhodnete použít u sebe doma, to znamená, že to asi k něčemu je a není to jenom na to, abyste to ukázali, ale opravdu to tomu výrobnímu závodu může pomoct, tak jak třeba konkrétně by to bylo?
Tak já to využiju, zmínil jste Písek, tak diváky nebo posluchače tímto srdečně zvu do naší Smart Factory v Písku, která je snažíme se, aby byla výkladní skříní všech technologií, které děláme. Nemáme tam ještě všechny, ale jsme na té cestě. Rozšířenou realitu tam je možné vidět. Já ji vnímám jako nástroj. Kdo v té fabrice je nadšený z virtuální reality? Na prvním místě je to bezpečák, který vlastně plesal, když viděl funkci, že já se dívám na ten stroj skrz tablet a virtuálně si otvírám dveře, takže mě to nemůže zabít. Já otvírám dveře toho rozvaděče a vidím jeho vnitřnosti a aniž bych fyzicky dělal jakýkoliv úkon, stojím v bezpečné vzdálenosti od něj. A vidím provozní stavy a v případě si můžu i nasimulovat nějakou manipulaci, kterou s tím strojem udělám a jaký to bude mít následující dopad. Takže v tu chvíli mám v té party, která jásá, i kvalitáře, v té chvíli tam mám i člověka, který zodpovídá za výkonnost, produktivitu, protože tím neohrozím výrobní linku. Kdo je úplně jasným beneficientem rozšířené reality, je člověk, který je odpovědný za údržbu. Protože díky této rozšířené realitě monitoruju provozní stavy, mám tam pravidelné údržby, takže tam mám logbook a věřte tomu, že v té fabrice jsou tisíce různých prvků, které mají různé záruční nebo revizní lhůty, které se různě překrývají a tohle uhlídat, tak potřebuju buď to velký stoh papíru, anebo potřebuju logbook, který mi vlastně bude říkat, co mě čeká příští týden. Takže takhle bych mohl pokračovat. De facto tu rozšířenou realitu, proto se postupně nadchlo více a více lidí, protože každý v tom má určitý benefit. Kdybychom v tom Písku zůstali, my se bavíme o udržitelném rozvoji. Jak energeticky účinný je výrobní závod v Písku? Je to ta výkladní skříň toho, o čem mluvíte, že opravdu jde tou cestou udržitelného rozvoje, nebo ještě tam jsou nějaké mantinely, které by bylo dobré zlepšit? Určitě tam nemáme, už jsem to zmiňoval, nasazeno vše. Ten žebříček, kdo je nejlepší, se velmi těžko postaví, protože vždycky musíme říct, kde dáme tu startovní čáru. My jsme v Písku začali nasazovat první energetický monitoring nejméně 10, možná už 12 let zpátky. A to byl úplně prostinký monitoring, který vlastně vyhodnocoval člověk. A úplně praktický příklad je, že průběh spotřeb v jednotlivých provozech sledovaný v čase a pak přijde čas víkendu a samozřejmě ta spotřeba jde rapidně dolů, nejde na nulu, ale pak tam byl víkend vánoční a ta spotřeba byla ještě nižší než při běžném víkendu. Ale ta fabrika se nacházela ve stejném provozním stavu. Takže díky granulitě těch dat, tak se vlastně zjistilo, že v určitých provozech nechávali třeba zapnutý kompresor na stlačený vzduch a podobně, takže vlastně se tam odhalovaly lidské chyby. Tak to je ten pravěk. A vlastně postupně se ty věci algoritmizovali a zdokonalovali, takže ten benchmark, pokud postavím ještě před nasazením toho úplně prvotního předpotopního řešení, ale už řešení, protože základním předpokladem je, abych mohl něco zlepšovat, že to musím měřit, takže prvně změřím a pak to nějakým způsobem můžu posouvat, tak ta energetická náročnost je snížena v řádech desítek procent, někdy 25-30%. Ale není to férový benchmark proti třeba těžkému provozu, který je velmi náročný na energii, hutě nebo nějaká metalurgie, kde vlastně ten proces si diktuje nějakým způsobem, co, kde, jak mohu zasahovat. Takže tady bych nedělal absolutní žebříček, ale vždycky bych dělal relativní zlepšení proti stavu nula. Já bych ten Písek ještě naposledy použil jako takový malý oslí můstek k dalšímu tématu. Mně se podařilo dohledat, že už poměrně dávno před současným boomem elektromobility i díky vašim snahám se v Písku podařilo vytvořit zajímavou infrastrukturu podporující e-mobilitu. A mě by zajímalo v globálním rozsahu této problematiky. Vypadá to, že e-mobilitu už prostě nic nezastaví, budou rozsáhlé změny v energetických soustavách, v průmyslu jako takovém i v České republice. Co to pro vás konkrétně jako Schneider Electric a nabídku znamená, že ta zejména ta energetická soustava se opravdu mění před očima
berete to jako výhodu, vzhledem k tomu, že ta cesta, kterou si nastavujete, jde ruku v ruce s těmito trendy, anebo jsou tam i nějaké obavy třeba právě ze změn výrobních programů, dodávky do automotiv, samozřejmě už budou jiné. Jak tuhle tu cestu vnímáte? Já začnu od té vaší otázky změny v energetice, protože ty jsou v podstatě neříkám nevyhnutelné, ale je to trend, který se děje stejně tak, jak ta elektromobilita. My s ním můžeme buď to nesouhlasit a bojovat, nebo ji přijmeme, ale elektromobilita je pro mě určitá podskupina. To může být cesta, nemusí být cesta, může přijít nová technologie, nebudu tak, jak jsem si nehrál na psychologa, tak teď nebudu dělat věžce, nemám tu křišťálovou kouli, ale co je neodvratné, tak je změna struktury energetiky. My na tom trhu působíme také a ten hlavní trend je decentralizace energetiky v tom smyslu, že je to posun, a vidíme to tím, jak je Schneider rozkročen ve 100 zemích světa, tak to není jako specifika České republiky, ale vidíme ten vývoj v podstatě všude, tak od centrálních velkých zdrojů k menším decentralizovaným zdrojům. A ta síť se musí změnit. Ta síť musí být chytřejší, ta musí být lépe monitorovaná a ovládaná, protože vám v některých místech mohou vznikat dvousměrné toky a s těmi si musíte poradit. A vlastně ta decentralizace akceleruje i absorpci obnovitelných zdrojů. Teď jde o to, zda se to udělá v vozovkách velmi lopotně, anebo jestli se to udělá chytře. Takže tady určitou cestou, a tady už se blížíme elektromobilitě, tak naší první instalací mikrosítě, které říkáme mikrogrid, se bude právě odehrávat u distributorů aut, kteří jsou dneska tlačeni k tomu, aby prodávali elektromobily, ale nemají tu síť třeba připravenou, není tam dostatečná kapacita. Což ale nutně neznamená, že tam budou kopat nový kabel a stavební povolení a zvýšený vlastně instalovaný příkon, ale to dealerství, to je takový jako případ, protože těch nabíječek tam bude třeba 12-15, nebyli tam předtím, ale furt chtějí, aby jim fungovala lakovna, furt tam budou mít ty bodové svářečky. A teďka najednou jsou před technickým problémem, jak si s tím poradit, aniž by dávali větší nárky na tu síť. A odpovědi je právě ta mikrosíť, my říkáme microgrid, který integruje potřeby nabíjení, to znamená, mám třeba nějaký kalendář, který vidím, jak které auto bude potřeba využít, můžu přesně nějakým způsobem predikovat s nějakou rezervou, koukám na počasí, jestli vlastně, protože tam je samozřejmě úložiště, milý úložiště, jestli nabiju z obnovitelných zdrojů nebo nabiju za levný proud v okamžiku, kdy v té síti je toho proudu dostatek, a vlastně tím vyrovnávám tu potřebu a zároveň se nějakým způsobem snažím popasovat s tou výzvou, že té energie potřebuju víc a ji potřebuju víc, ale rozloženou jinak v čase. A tomu pomáhá právě microgrid. Takže tam je vlastně ta odpověď, jakým způsobem skloubit potřeby a změny v energetice třeba i s tím trendem elektromobility. Ta problematika je natolik rozsáhla, že opravdu by to asi bylo na další pořad, takže já se v ní úplně nebudu snažit dostat do hloubky. A stejně by mě zajímalo, jestli současný Schneider Electric, udržitelný rozvoj, zelená firma, zelené logo, je právě na tuhletu budoucnost energetiky už připravená. To znamená, vaše nabídka je teď, pojďme měnit trh právě tímto směrem. A nebo i vy musíte obměňovat koncepty, které jste si nastavili, protože se ten trh vyvíjí třeba trošku jinak, než jste čekali. Tak nakolik se vám podařilo odhadnout ten vývoj k tomu současnému stavu? Ta odpověď je jednoznačně v tom, že musíme udržet velmi razantní dynamiku inovací. Já jsem hrozně rád četl letošní průzkum, teď se bavím o České republice, průzkum spokojenosti zaměstnanců, tak jak správně každý korporát provozujeme i toto cvičení. A mimo angažovanosti zaměstnanců tam byl i dotaz, ten tam byl teda premiérově, jak naši zaměstnanci vnímají inovativnost Schneider Electric. A hrozně mě potěšilo, že tam 90% našich zaměstnanců hodnotilo firmu jako vysoce inovativní. A pokud si udržíme tuhletu vlastnost, že budeme
konstantně žít změnu, tak nás v podstatě nemůže nic zaskočit. Jedna z těch inovací, kterou tady můžu zmínit v souvislosti s tématem energie, energy managementu, tak je vlastně zásadní změna v způsobu spínání elektrického proudu na úrovni vysokého napětí, kde byl velmi neekologický a pořád je plyn SF6. A my jsme přinesli nové řešení, které bude na bázi vlastně klimaticky neutrálního plynu, respektive vzduchu. Takže vlastně tohle to třeba je konkrétní případ, kde my výrobek, který léta je založen na nějakém úzusu, že takhle se to dělá, tak ukazujeme, že to lze dělat i jinak a více udržitelně a je zatím spousta úsilí, peněz, práce právě na té straně výzkumu a vývoje, který už jsem zmiňoval. Takže je to on, pro mě ten hlavní, abych vám odpověděl, ten hlavní motor je mentální nastavení té firmy. Jako připravenost na neustálou změnu a na inovaci a samozřejmě mít na to i ty peníze. A než se dostaneme k úplnému závěru a zmiňujete ty inovace, tak když jsme s kolegyní z marketingu domlouvali, jestli se dokážete uvolnit pro tento rozhovor, tak měla takovou prosbu, že máte novou inovaci s názvem Motor Management se sloganem Motor Management s jistotou. Já jsem jí teda říkal, že tady reklamu neděláme, ale když jste ty inovace zmínil, tak jí udělám radost a zkusme popsat teda, kde ten motor management v oblasti té udržitelnosti, energetických úspor, co ten motor je, velký žrout elektrické energie v průmyslu, je právě tady tenhle ten systém motor managementu nebo koncept taky tou cestou, kde hledat tu cestu udržitelného rozvoje u těch produktů vašich? Já se vás prvně zeptám, kolik byste řekl, že energie, celkové vyrobené energie skončí v motoru? 40%. Jste dobře a potom v oblasti průmyslu je to nadpoloviční a v oblasti průmyslu, který je, my říkáme, energeticky intenzivní, neboli průmysly s velkou spotřebou energie, je to až 80%. Takže to téma, a teď to není vůbec reklama na Schneider, protože tady zákazník může vybírat z velké, široké palety toho, jak ten motor řídit, tak za sebe můžu říct, že to téma chceme zvednout, protože to souvisí přímo s tou energetickou náročností, protože když ten motor budu řídit chytře, tak samozřejmě nejen šetřím, ale mám pozitivní dopad na klima a na planetu. Takže tam já vidím krásný praktický příklad, proto to téma mám rád a tady jenom řeknu, že Schneider paleta vlastně pokrývá řešení od potřeb běžného elektrikáře, který někde řeší čerpadlo na zahradě, až po sofistikované vysokonapěťové pohony někde v náročných technologických procesech a jsme pyšní na to, že to můžeme pokrýt vlastně kompletně. Tak já moc děkuji za odpověď a vidíte, že jsme to zvládli celkem nekomerčně a jsem za to rád. A mám tady závěrečnou otázku, protože se nám opravdu čas chýlí ke konci, který máme vyhrazený pro tento rozhovor. A je to takový evergreen doby, já se skoro za to až omlouvám, že takové otázky ještě stále kladu, ale oni prostě jsou po platné době. A mě by zajímalo, tady vlivem pandemie se bavíme o tom, že vstupujeme do nového normálu a ten možná bude ještě normálnější než normální. A mě by zajímalo, jestli dokážete udržet ten udržitelný rozvoj v tom novém normálu, protože leckdo říká, že některé koncepty právě díky té krizi, která se projevuje až na úroveň ekonomickou, teďka problémy se součástkami, tak může způsobit, že třeba firmy od některých konceptů, třeba té zelené cesty, začnou ulevovat a polevovat. Myslíte si, že ten Schneider Electric dokáže mít cestu udržitelného rozvoje a přitom držet udržitelný finanční prosperitu firmy? Tak já se určitě nechci pasovat do podoby, že Schneider Electric tady zachrání svět. Nicméně já se o důležitost udržitelného rozvoje jako tématu nebojím. Ano, COVID přeskládal priority v mnoha směrech všem z nás, jak na osobní stránce, tak na biznisové.
ale ty reálné priority se nezměnily, ty dlouhodobé. Tam ten trend nezastavíme. Ano, musíme bojovat teďka na dvou frontách. Věřím, že na té covidové frontě dřív nebo později zvítězíme, a ten udržitelný rozvoj a ta problematika celá je pro mě podstatně důležitější. Takže není to o mém osobním názoru, ale myslím si, že to sdílí většina lidí, kteří čtou, dívají se na to racionálně a, jak jsem říkal, vrací tu debatu z té emoční stránky zpátky na zem, takže ty fakta jsou neoddiskutovatelná. Takže, abych vám odpověděl, ano, COVID nás nesvedl na cestí, že bychom zapomněli. Myslím si, že to téma je dlouhodobé a je relevantní pro všechny. Vážení posluchači a potažmo diváci, toto byl pořad Vše o udržitelném rozvoji průmyslu, nebo jenom Vše o průmyslu. A já jsem moc rád, že pozvání do studia přijal Vladimír Tichý, generální ředitel Schneider Electric Česká republika, který nám pomohl pochopit, proč Schneider Electric je zelený nejenom v logu, ale i ve firemní kultuře a DNA. A děkuji za to, že jste byl s námi. Já moc děkuji za pozvání a přeju hezký den. Vám moc děkuji za poslech a těším se u nějaké další epizody. Takže odebírejte, anebo si nás najděte kdykoliv ve chvíli, kdy budete chtít řešit cokoliv a respektive i Vše o průmyslu.